vás vítáme tady s Jarou u dalšího dílu. Čus. Tentokrát je to Arma 2 Free, takže... What the fuck? Co, mě blbne zbraň? Co se dělá? Já se otáčím, počkej, jaké tlačítko, já jsem musel nějaké tlačítko zmáčknout. Zmáčkni Alt. Ano, ty otáčíš jenom hlavu. Už je to v pohodě. Takže to jsem chtěl. Privět. Takže kolik Privět. Máme peněz? Takže je to Arma 2 Free. Privět. Odpověz. Privět. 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 Dobré, to mi stačilo. Tak tedy kolik máme peněz? Je to, jo, jenom chci dodat, že je to Arma 2 Free. No. Samozřejmě. Eriku, hele, to mám. Ty vole, to je kanon. Problém. Ne. Chceš vidět cílu? Ne. Počkej, vystřelíme cvičenou ránu. Můžu? Tak ale ne do našich zásob. Tak ráno, tamhle, sleduj. Ty vole, to je ráno. To je ráno. Privět. Ahoj. Privět. Dobré. A nejdeme najít nějaké auto? Stačí Škodovka. Škodovka, no. Jsi do ty Škodovky nějaký mangle. Co už? Hlavně už pojďme. Jdeme. Získáno. Myslím, že už máme tolik peněz, že už bychom měli mít i na Škodovku, ne? Nebo na favorita. Či na pick-upa. Já mám 200 káče, potřebujeme ještě 25 korun na motorku. Koupíme si motorku. Ale prd motorku, já chci Škodovku. Právě s tou motorkou si zajedeme pro Škodovku, tak ticho. No, okej. Okay. Já bych ti mohl poslat nějaký ten peníz. Jo, pošlej mi. Co to je? Sakra, kde vidím peníze? Mapa, úkoly, nebo... 996... Dafuk? Tolik doláčů? Dej hráči. Tam... Ne, ano, počkej. Hráči, no. Dej týmy. Jo, no. Tam na mě dvakrát klikni a dej poslat peníze. No, až na to, že já tě nevidím vůbec, takže... Musíš mě tam vidět. Ne, fakt, já tě... Ty vole, taková suma. Dej, týmy. Ano, mám týmy. Kurva, zase. Ty vole. No, dám týmy. Jo. To mě najdí, v tom se znamená. No právě, já tě tu vůbec nevidím. Ty to fakt nejsi vůbec. Dojdem týmy, ale zavři. Týmy. Nic, prostě ani za boha. Hráči. Tady. Tady si ale... Jara... Víš co, já to serím. Počkej, jo. By se tady někdo měl stavit, ta motorka. A ty když dáš týmy, když dáš M-ko jako mapa týmy, tak to tam vidíš? Jo. Počkej. Kde jsi zase? Tady. Aha, tu. No, co teď? Teď jsem si objednal motorku a... Není to. No, to je fakt... Tam je motorka! Kde? Tady je červená motorka nějaká. Jo, jo. Mám ji. Jsem tady na vrchu. Hej. Jo, tady. A, teď, co by se stalo teď, kdybych vystřelil? Asi by tě to zbolil. Nechci, co by se stalo, jo. Au. Já jsem tě zastřelil. Jo. LOL. Jsem nevěděl, že tě jedna kulka sakáčka může zabít. Jo, bohužel. Krutá realita, no a teď jako kde je ta motorečka? To nevím, já už vím, tamhle nahoře. A to je super, a kde je nahoře? Tady. Hola, pozice dobita. Super, ha. Další pozice dobita, takže jsme borci. Jolana dobita. No ty vole, kde je ta motorka? A u ní právě teď jsem. Slyšel jsem, že někdo nastartoval, to jsi byl ty, mám tě. Tak čau, pozdravuj rodinu. No stav! Stoj nebo střelím. Kurva, au, jsem zakopl. Tak čau. Neee! Stoj! Stoj, Radku můj. Zastav! Ty vole, jak se to říct? Kde jsi? Zastav, prosím, no tak. Jak se nasedá?
No, jedeme. Tada, da. No. Myslím, že než tam dojedeme pro tu Škodovku, tak dám střih. Au. No, okej. Okay. Počkej. Staver naše autičko. Čeky. Tady. Počkej, nekruc s tím, se kačena. Myslím, nějaký problém. Nastup, dozadu nejspíš. Ne, no, nastup jako střelat. Tak jo, sakra. Tak moment. Musíš počkat. Nastup. Jako velitel, ne. Tady to bylo nastřelat. Tak kde je jako velitel, a co ti to změní na střelat? Mám to. To je fajn. OK, jedeme. Ty nemůžeš hejbat hlavní, že? Můžu, točím s... Jo, točím s tím. Ale jak změním polohu? Sedu. Aha. Tak chvilku, moment. Hele, teď k nám nastupujou, tak najednou. Tak moment, jako velitel zkusím, lol. No, tak to a teď bys na místo střelce. Nejde. Takže vystup, vyskoč. Dobré. A střelec. Ne, já chci nasednout jako toto. Ne, velitel ne, Niga. Ty vole. Já se na to vysím. Tak běž ty na řidiče. No okej. Okay. Vole, však nic nevidím. Nechceš to radši řídit ty? Jo. Super. Vystup. Tak. Asi nebude se posadit hned vedle tebe, že? Tady asi ne. No to je jedno. Tak dozadu asi. A proč? Ty, prosím tě, víš co? Uděláme to tak. Ty s tím nebudeš žíbat. Ty s tím nehýb. Super, jsem tu. No, jsem za tebou. Kolik? Máš 2535 korun. Ne střílej, ogon. Ne střílej, ogon. Žu. Odpověď. Počkej, rozumím. Poněl. Ne střílej. Eriku, jak se ti tam vede? Co? No, už bych mohl jít do toho, do základny. Řek už tam jedu. No, super. Akorát jsme si po cestě pokácali pár stromů. Agoň! Jo, to já bych si zapl... Nestřílej. Ty vole, kolik lidí je. Hodně. Kolik se nahede? Jsme skoro tam, vole. Jídaj do kotla, do plynu, spojku, zpátečku, ne. Tohle nemá spojku. Agoň. Já vím, co si koupíme. Buď tam Škodovku nebo něco, co zem sedíme vedle seba normálně. Škodovka tu není. No co, tak... Jo, tam kup Ferrari. A jsme na místě. Jop. Jop. No, jedno tak. Auto, pick-up, PKM, to nechci. Chceš off-road? Nebo pick-up? O, klidně, víš to, co chceš? Klidně toho pick-upa, to je takové, jakože... Nebo vezmeme UAS. Ne, bereme off-road. OK. Teď by to někde měl být off-road. Měl. Čekaj, já se tu někde spavnu. No. Jo. Ne, to není. Jo. Je? Je to on. Čekaj, hned si nased... Mrtvol. Aha, to není mrtvol, on si tu vole... Ale má piknik, nebo já nevím co. Riku, tady. Jedeme.
Jihau! Ty vole, to je kára, co? To... Kam se tak čumíš? Co na mě čumíš, vole? Co? Komu ty říkáš, vole ty? Jestli se ti něco nelíbí, tak můžeš vystoupit. Ne, seru ti to. Nebudu chodit pěšky jak... Daj vystup. Ne! Daj. Ne! Běž dozadu na kulomet. Ne! Já jdu dozadu na kulomet. Ne. Ha, kdo bude řídit ty chytráku? No ty. OK. Heď. Jo, ty vole. Hlavně mě nezastřel, prosím tě. Tak já ano. Držíš? Držíš. Jo, heď. To je rychlost, vole, sveru. To je na čtverku. No, já... To... Počkej, tamhle benzíka, je tam. Tamhle, nalevo. Tam? Okay. A teď to vole, teď to vyšlápne, to bude jiná rychlost, kamarád. No, nechci to. A to ty vole. Jsem neměl říkal, pít to pivo. Kdo říkal, že jsem tvůj kamarád? Bleh. Zastav, Řeza. Až ti řeknu, tak rychle ujížděj. Peť! Hoří nám auto, nebo se mi to jenom zdá? To nevím. Super. Ale mám z toho takový hodně divný pocit. Erik, už žiješ? Jo. Sakra, ano. Nějak nám zhořelo auto. Eriku? Ano? Menší technická závada. Taky jsem si všiml. Pojď a jdeme si do auta, aspoň se tam trochu ohřejeme. Někdy bys tady neměl teplorost. No. Máš tam včelu! Za tebou! Za tebou! Kde? Tam! Tady! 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 Sakra, ven! Ven! A je po ní. A je to. Uhni. Uhni odsaď. Děláš si stranu, nebo to myslíš vážně? Vážně. Měl bych se nejdřív naučit házet. Ty vole, au! Au! Kde seš? Au! Kde seš? Dívej, au, dívej, tak přikrčený, au! Blbý nebo jo? Kde seš? Au, tady. Počkej, tak ještě jeden napřímo pod nás. Zkus, nebo maminka vystřelí. Teda, stůj. Hej. Haló, pane. Ty mě hledáš, že mi tam mě nenajdeš. I need a medic here. Au. Tak tímhle bychom se chtěli s vámi rozloučit. Tak tedy, se mějte. Nějaký rychlý, ne? Já si taky myslím. Tak čau. Čus.